Kačko. Prostě se jmenuje Šaradek, ty píčo. Na mě, na mě, dead! Dead! Píčo! Finiši mi je, kundy. Tu tam, Kingu. Kingu, dead další! Píčo, kámo. Tady týpka kurva má brko. Čo léš? Jo. Hem no, s tím akáčkem prostě mám šedý akáčka, jak chytnu někdy godlum, no. Jsou v mainu dva tejpci, tady už pady budou všichni solo. Třeba jsem dva vzadu knuckle a tady jsem jednoho knuckle. Píša. Takže všichni jsou solo. Ty pičo, byla ta. Či lež už? Jo, tam už jdu na ně. U mě jde, mainu, 35. Ty mě jo. Možná, jo, možná pojde do komínu, ne, jde dozadu. Ne, šel do komínu. Asi teda. A! Ale tě, tady ty kokota. Jak říkám možná, kámo, ty kokot. Já budu sprayovat. A někam letí, vola. Do piči, slow track. Dobrá, jak rekla, jak rekla. Já tam jdu na něho. On ho popne, kámo, možná. Hezký já. No vezme ten kamion, že? On tady. On mi dá tu tak, ty píčo. Cít někam, kolik má? Píčo, kolik měl? No, dobrý, čím co jsem dostal? Dostal jsem Beam Advisor. Odkud? Od malý farmy. Dobrý, já jsem dead. 80? No, jako neskáče do boxu, no, tak trošku. Healuju se, jo, napočíte. 3 sekundy na bigu a jdu. Jo, a jsem na high. Dobrý, jdu. Jdu nahoru, jdu. High za někoho, ne, prostě. Tady to je just minus. Tady další duo, jeden jsem hitnul, ale to je takový. Máš něco na bílý velké? Jo. Reklej, bajk, má bajk u tebe. Bad. Nice. Ok, tady je zase dvě duo, vole, bacha. The fuck? A ku mě? Mě to vzal na první, já jsem teda se. Má minus 100 u mě, ale... Počkej, mě, můžeš tě mě dolů? Já čelu, on se jílo, já jsem dal minus 100. No, mě bohužel hantí to druhý duo. Aha, no tak já se jílo. Beru. Jo. A jdu nahoru. Já jsem na high. Jo. Oni tam dole měli bandaž, vlastně. Podebávaj ti to. Já to vidím, no. Já nemám úhel na ty druhý. A, už? Čelej. 105 pod tebou. Ta fokus, kunda. Du. Bacha, jde tam druhý. To patat, vaj. Dobrý, ještě tady to solo. Jo. Máš ho někde? Kamo, dobrý. Nevím. Já jsem mu tady zavol teammatea. U mě, on je u mě. Kde? U mě! U mě. Replace už dobrý, já jsem sám bombu. No tak ty pičo, co dává kurva. Já replace zase na první do piči. Já jsem v piči, já se healuju. No já taky, vole, plus mě bere věci na první. Kamu se... To je psychopat, píčo. 107! Jdu za to, čiluj! Jo.
Já nechám vyhýlovat. Hýluj se ty kokote, vole. 82, má, je na hit, má 20, má 20, vaj. Pušně ho. Dalšímu. Ty pičo, co to je za hru? Vyhýlo, jo? Kamo, co se to děje? Pičo. Dejte mi pauzu. Kamo, nejdem do píče, nejdem dolů, jakoby do korne. To ne, vole, já bych pednul na hajt, bobo. Počkej, pojď ke mně, pojď ke mně. Kde se? Tady máme tu bandáž bazuku, vole, dole. Kam mám fall, vole. Ale já ne. Jak pednul na hajt, počkej, já ho zkusím nějak snipenout. Tady je pet, a jsem někdo přistál, vole. Kamo, čekej, čekej, já se třeba vyhýlovat. Jo, dobrý, dobrý. Pojď sem, pak. Kam? Já bych pednul, že jo? No, kamo, mám 20 HP, já potřebuji já potřebuji ten. Říkám klidu. Tam mám po mně! Jak mě zabil? Sorry, já nemám zvuky prostě. Co to bylo? No jak zvuk? Violete, proplíš se nějak dolů do korny. Abo jako tady celý lobby. Tam jsou. 24. Loupet, nemáš? On ještě tady vole loupák dole, hej. Do. Počkej, teď nevím, se hantíme stejnýho. Jo, hantíme Kingu. Druhý 33. A to je moje. 30. Vodové, dead. Lítej sema! Lítej sema! 35, krek, na esku! Já nemám nabito! Dám nabito Kingu. Počkej, zabijím tohle. On je nějaký zlatý spas. Oh, ne, au. Pedu. On zase pedlo. On ty pičo nic nemá! Kde pedu? Tak pedni taky, vole. Dobrý, pedu. Mě střílí skvěře! Tady je další! 110! Mě zničil ten pet, vyjolte! Ne, nezničil, vyjolte! Ne, nejsi! Ale to křoví, jede v křoví, přímo křoví! Du! Na, jabko, na! Jo, dík, vole, 5 HP plus! Neze? V křoví je! Hýlu se. Čili, vyjelte, ne. Oh, yeah! Time out! Time out! Grapple's dead! Teď je minis! No? Ty máš jenom jedno? Ne, pět jich mám. Tak mi dej! Kamo, zavři si tlamu. Ať tam mě někdo snipil z keře, go! Risky, týpci. Máš pet? Nemám. Jo, mám 3, ale nechci je vejstit. Kamo, pedni! Kamo, co jsi to řekl? To zmyslel vážně, co jsi teď řekl? Tam je v autě! Lendím do auta, lendím in! What? Říká se healuju. Jede pode mnou jeden. No jsem dead. Nejsem. Clutch minister. Kámo, proč bys po mně snipil, když máš 100% shot? Je tady jedno solo a jedno duo. Bacha. Nejsem pep. Zdrali. To je solo a duo, jo, pod náma. Mám! Mis, kurva! To je
Dostal jsem od dvou duo zároveň. Nevím, pojď na high, kam jsou šest stromy do píči, nedostal. Nice, kamo. Stop! Stop, mě jumpa. Já taky, já taky. Ta jumpa s těma brýlama, stop. Ne na high. Já. Stop, krek, znova krek! On se nenok? Jo, dobrý. Máš kill, ty jumpa. Zdíš ty stromy, kámo. In. To solo, ne, zajebalo. 110 banán, u mě týpek, pojď byl to, je to solo. To, ten banán? Ne, u mě. Ok, jdu. Kde je, vole? Nevím, byl tady. Někde v kouně bude, bacha. Ne, on tam je za radiem píkem vzadu asi. What? Trtkej ho do rysy, pojď sama pryč, pojď ten banán. Vylte, běž pryč sama. Ne. Oh, mě to nevystřelilo. Kde je, kámo? Dead. On nemá ten banán. Je dead. Ty kurvo. Kámo, nebreč, ne? Kámo. Dead. Já přebijím prostě ty piček, že? King? Já jsem to teď pas. Banán 30. Má gravity pičovinu. Vyhle, tak fajčíš sám, jo? A kde je, vole? Nebo jestli ty někoho fajčíš, ano, u mě banán. V mém boxu prostě se zaboxoval, ježiš, ty seš braindead koko. On se zaboxuje prostě v našem boxu, kámo. Kde je ta kurva, má jedno, vyhlete. Ty fajči někoho jinýho, ty cípneš. Vypadni. Já tě můžu pomoct. Já vím. Já dobře, vole, že to víš. Kamo. Přestaň tady lítat! Dobrý, jde mnou mě. Falzuje se mi ve schodech. Dobrý, já to klačnu. Ten banán je, já nevím, co dělá ten banán, kamo, nejde zabít. Prostě nejlepší hráč do píče. Tam pouze nefajtíš banán, ty píčo, kámo. No pře mi utíká, kámo, ty ko... ser, kurva, vole, běž, ti to druhýho, vole. No. Jmenuj tam, vole. Je to tvoje, ten metal je tvůj. Já? Ten metal, jo. Ok, vole, debil. Nedej mi zaměstět. Ten metal nahoře, ježiši Kriste. Já vím. Ježiš. Tomu si dělá. Já jdu dolů. Já už vás to mi ty kokota. Já vím, co mám dělat, kámo. Co dělá? Ježiši. To je píšo. Co to je, co mám týpka? Toho tě zabilo, ty slabá i kokota, jo? Já vím, ty zabil ten banán. Ten banán je taky dobrá žumpa. Jo, ten banán nechci zhodejbe, kámo. Imagine. Tam ho bíješ, co děláš? Tam ho v klidu banán je prohráč, jo? Kamo! Kurvo! Pojď pikexle! Kamo! Zabij ho, dělej! Co to bylo za hru, kámo, co to bylo za hráč jako? A jak za něho cípnul, ty kokota. Můžeš vědět, kolik corner nebylo lidí do píči. Nevím, kámo, možpit.